Krásný den, vážení diváci. Přemýšleli jste někdy nad tím, jestli máte vůbec nějakou hodnotu? A nebo jestli třeba s nějakým zákazníkům poskytujete nějaké služby, jak stanovujete vlastní cenu? Tak o tom dneska, ovšem, a určitě o spoustě dalších věcí, budeme mluvit s Michalem Brosmanem. Ahoj. Ahoj, ahoj. A všem divákům hezký den. A pusme se hned do toho, protože to je, jako myslím, téma od podlahy. Je to o sebehodnotě, je to určitě i o tom, jak nacenit třeba svoje služby a jak se to všechno promítá vlastně dohromady v tom našem životě. A možná ale úplně na začátku něco o sobě řekni. Kdo ty vlastně jsi? Uh, jsem jeden z těch ostatních lidí, kteří si řekli, že by rádi změnili svůj život, protože to téma sebehodnoty jsem na tím přemýšlel, jako o čem bychom hmm. se tak mohli spolubavit. Jsem rád, že jsme se tak naladili na stejně. Protože, kolik je to zpátky, vlastně, aby lidi neměli představu, ale on, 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 se narodil a měl štěstí. Jo, vlastně se takový nějaký jako i s osudem. Já jsem před, pře, přeju při, při, jsem tady zazněla, jsem př, asi před 15 lety pracoval ve skladu. Vlastně takový to, co lidi znají, v 530 stáváte. Nechce se vám tam, že aby bylo na ty složenky, tady na ty všechny jako základní potřeby. Chodil jsem tam vlastně a otrávený a jediný den, na který jsem se těšil, kdy mi přišla ta výplata, kdy jsem nějaký věci mohl jako poplatit. Potom jsem se přešel přes pojišťováka a potom v personální agentuře. A to je ta sebehodnota. A tam jsem se setkal právě s těma různýma lidma, třeba pán vysok, dvě vysoké školy, zrušili mu pozici z nějakého důvodu. A teď se tam bavíme, projde ten klasický hovor a na konci se ho ptám, no prosím vás, co byste chtěli dělat, abyste se každý den těšil do práce, aby vás to bavilo. A on řekl, na tímhle jsem nikdy nepřemýšlel, to je hluboká otázka. A potom vlastně mně přišla od něj vlastně taková otázka. Tady si někde na konci toho řetězce, tady tím vlastně lidem nepomůžeš. Bylo by fajn, aby si se dostal někam, kde jim to zprostředkuješ jako nějakou jinou formou. Jo? Že jsem říkal tak, slíbili nám, že když se budeme dobře učit, Budeme mít dobrý známky a budeme mít vysokou školu, že bychom se měli mít dobře a mít hodně peněz, ale ono to vždy ne tak platí. Jo, takže, takže na tvoji otázku, kdo jsem, jsem jeden z těch z všech lidí, který se začal ptát sám sebe, kde je ta hodnota, kde nám zmizela. A tam se můžeme třeba dotknout nějakých témat dětství. Vlastně, než jsme se tady tak bavili mezi sebou, a já jsem zmiňoval, že vlastně Freud má tu teorii, že v sexualitě, je, v sexualitě je skryté vše, veškeré naše nějaké chování. A já k tomu přidávám, že je to i v sebehodnotě. Potom, jestli tomu budeme říkat finance nebo ne, nebo jestli nám to vesmír nebo to kolektivní vědomí bude tu hodnotu, hojnost vracet nějakou jinou formou, to už jsou potom různé ty jako nástroje toho celého. Takže je zajímavé sledovat, jak se cítíme když si třeba někdo má říct o zvýšení platu, proč má dopředu strach? Jo? Proč už to v té hlavě má? Kdo mu to tam dal? Uh, okolik? Protože se setkávám s lidmi, kteří se vydají právě na tu cestu, třeba dělají masáže, kosmetiku, třeba rejky nebo, nebo kvantovou nějakou terapii. A teď mi přijde od něj zpráva, já se bojím říct o peníze, nebo aby to bylo dost nebo hodně. Takže tohle to mi přijde také zajímavé téma a vlastně zvědomit si, hele, kde se vzal ten strach, proč já se toho bojím? Protože když jsem si nastavoval já před těma třeba sedmi, osmi lety první ceny, tak já jsem se s tím setkal. Přesně proto říkám, že v těch financích máme všechno. Mně teď vyplouly všechny ty věci, o kterých jsem si myslel třeba, že tam ani nemám. A první moje nastavení bylo, že jsem si říkal, hele, jakou dám cenu? No, a hlavně, aby na to měl ten druhý. A vlastně, kde jsem byl já v tu chvíli? Mně se skutečně stalo, že když jsem začal, tak po dvou letech jsem já šel do té banky si počovat úvěr, abych měl z čeho žít. A je to vlastně takový zajímavý k zamišlení, najít, najít takovou tu cestu, aby mi to bylo jedno, jestli mi ten druhý odmítne nebo ne. A to už se dostáváme zase k tomu dětství, kde se právě setkáváme s těma všema odmítnutíma a té naší sebehodnoty a ty naší ceny. Uhum. Takže. Dobře, teď ale teď jsi to otevřel, jako rozstřelil jsi to na tisíc měrů. Já se teda chytnu toho člověka, který teda se chystá e, pracovat v nějakou formou v nějakém třeba energetickém léčení nebo v něčem, teď přemýšlí o té své ceně. A ty si došel až do toho dětství. Ty v podstatě jako popisuješ, pojď se podívat hluboko mm. na sám sebe, protože potřebuješ se dobrat k tomu, aby jsi jako odblokoval všechny tyhle ty svoje představy o sobě, programy a všechny možné věci. Aby ta cena, kterou pak vystřelíš těm klientům, tak aby vlastně jako lícovala s tebou. Tohle popisuju, tak jak to vnímáš? No tak do toho vpadni. tak jak bychom to udělali? No, uh, uvědomit si vlastně tu svoji hodnotu. Jo? Já to dávám srovnání, jako takový Jo. Když vemu své auto a půjdu s do servisu, tak ten člověk vlastně to tam napíchne na nějaký ten vlastně počítač, za půl hodinu mu vyjede výsledek a člověk vlastně to ocení, jen třeba pět tisíc korun. A pokud já vnímám, že cena lidského života je vlastně jako vyšší než té věci, to by se mohl vlastně přemýšlet v této nějaký rovině, jo, v té své hodnotě, na co se sám sebe vážím. A tam jde o to odmítnutí nebo ne. Jo, takže, Ono je jedno, jestli si člověk nastaví třeba cenu hodinové konzultace za tisíc korun a bude mít strach, jestli to dostane nebo ne. A jestli si někdo nastaví třeba za tři, za čtyři tisíce na hodinu. A ten strach mít nebude. Protože my jsme vle, vlastně ve škole naučení, nebo už v tom dětství, že jsme odříznuti od toho vlastně celku. A já věřím teorii, že, jako se říká krásná věta, když si něco přeješ, tak si celý vesmír spojí, aby se ti to splnilo, že jo? To známe. No jo, jenom, že když máš strach, tak se celý vesmír spojí, aby ti potvrdil, že ten strach máš mít. Takže někdo si může nastavit cenu třeba za pětistovku, ale on mu to vlastně nikdo nedá. Jemu vlastně budou chodit do života takový lidi, který mu potvrdí, že tu pětistovku nedostane. Takže je to stále na tom podvědomým strachu. Věřím, že to říkám srozumitelně. Takže v momentě, kdy já to budu mít prostě v hlavě nebo kdekoliv, nastavenou tu víru, že tuhle hodnotu mám, tak se to kolektivní vědomí spojí, aby jsem to dostal. Já jsem viděl kdysi jeden takový úžasný obrázek vlastně houby. A v podhobí je vlastně jako v avataru vlastně byl ten strom, ta aiva, tak ono, ta houba to má pod sebou. Že vidět ta houba, ale pod tím je milion vlastně takových vlastně, který jsou napojený na ostatní vlastně nějaký součásti čemu my říkáme třeba vesmír nebo kolektivní vědomí. Takže my když si dovolíme uvěřit, že hele, já jsem tady, nebo ty jsi tady takhle, ale tvý rozhodnutí, který uděláš, odvaha nebo strach, vlastně vyšle taky energetický náboj do všech ostatních lidí, kteří jsou v nějakém tvým energetickém poli a oni v tu chvíli zareagují. On vyslal strach, um, takže my mu to nedáme. nebo vyšle odvahu, my mu to dáme. Jo, takže takže je to furt téma zpracovat si, kdy já mám ty strachy. No a potom se můžeme skutečně bavit vlastně to, jak se všude říká, všichni to vnímají a čtou, že, že v dětství si slyšel, na to nemáme, to si nemůžeme dovolit, jo, to je moc drahý. A tohle vlastně tam všechno vypluje. Takže lidi skutečně se rozhodnou úžasně, chci vystoupit z toho systému, Chci třeba začít podnikat, jo, tady, jak jsi to zmínil, energetické léčení, tak ale stejně se tam setkám s tím, že e, musím se rozhodnout a začít se věřit v těch věcech. Mm -hmm. No, víš, jak se o tom mluvil, všechno beru a vlastně v tu chvíli mě tak jako zněla ta otázka, jak by se tam někdo ptal a říkal, no jo, mm. ale jak mám udělat třeba to, že jak mám překonat tu chvíli, kdy já se sice jako cítím, že to má nějakou hodnotu, ale zároveň mi na tom váznou ty složenky. Je tam takový ten jako rozměr toho času, víš? Jakože vlastně jako sice fajn, teď tomu věřím, ale za, za měsíc už zase budu platit nájem nebo něco takového. Děkuji, že tohle říkáš, protože já jsem se s tím přesně setkal. Před je to je, pět let jsem bydlel v Praze, a já říkám v Praze, jsem bydlel ve Zdibech. Jo. A byl v rodinném domku u jedné rodiny, která tam měla místnost, která měla být původně pro tchyni, Jo, a já jsem tam byl vlastně v jedna KK a přesně s tímhle jsem se setkával. Měl jsem tam nájem 10 tisíc měsíčně a já jsem se každý měsíc klepal, jestli na to budu mít nebo ne. Fakt děkuji za tohle, co si řekl, přes tímhle se ti tí lidi setkávají. Já jsem si tím prošel taky. A vlastně teď, když se zpětně vracím, tak se vlastně zase, to jako když se vrátíš zpět, říkám si, čeho já jsem se bál, proč jsem si nevěřil, v tom je to skutečně ta výražba, teď husinu, proč jsem si nevěřil, že mi ty peníze vlastně budou ke mně chtít přijít ve, skrze to ocenění. Jo? ono je to v ocenění. Teď, teď odmizí, odmizíkujeme, že jsou to peníze. Jo? Protože lidi můžou říkat, jako, že, že, to může být třeba něco špatného. Dobře, nejsou peníze, jenomže pointa byla, tam nebylo, že jsem se bál, že mi nepřijdou peníze, ale já jsem se bál ohodnocovat druhý. ono je to totiž tenhle figo. A než to začalo, jsem tady zmiňoval, v tom zákulisí jsem, jsem ti říkal, že je zajímavá otázka, co my s těma penězma uděláme, když k nám přijdou. Takže když jsem si to potom přiznal, tak jsem si uvědomil, že já jsem neuměl chválit, ať už slovně, nebo ohodnocovat druhé lidi. Měl jsem v podvědomí, že to neumím. Jo? Tady, tady nějaký úrovně vyšší jsem si myslel, že jo, ale ve skutečnosti jsem to neuměl. Jo? Takže jsem lidi už dopředu spíše podceňoval. A to je přesně s tou nastavování ceny. Jo. Že jak, jak může vlastně, budu mluvit třeba za sebe, teda skutečně před těma pěti, šesti lety, jak mě mohlo napadnout dopředu, že ten člověk nebude mít na moje služby peníze. Já ho vlastně dopředu podceňoval. Tohle je ten celý figl. Takže já, když budu mít v hlavě nastaveno, mý klienti budou všichni, kteří si věří a budou mít dostatek hojnosti, Dává to smysl? Mm -hmm. Jo. Takže já jsem před těma pěti, šesti lety měl nastaveno, že jsem neuměl lidi pochválit slovně, jinýma možnýma způsoby, a tím pádem mě, když přišly ty peníze, jo, třeba i přesně, abych neměl to zaplacet, tak já jsem je vlastně křečovitě držel, jak když bych držel nějakou ženu, který bych nevěřil, že ji můžu důvěřovat. Takže jsou to zase všechny takové spojené nádoby. Takže ono to není o tom až tak jestli nám ty peníze někdo dá. Ale co my uděláme, a když nám přijdou? A co my uděláme, když nám přijdou? No, tam je fajn dát tu důvěru a pustit je zase dál. Proto se říká, že ten, kdo vlastně šetří, tak mývá méně peněz, než ten, kdo je dává. Jo, já k tomu používám, když mám semináře, jak používám takovou krásnou paralelu, je to jak s nádechem, jo. Že vlastně hojnost je nádech, výdech. Naduchnu se a vydechnu se. Jo, a vlastně, kdyby Bůh vesmír nechal na nás naše dýchání, tak možná se udusíme, že je tady něco silnějšího, že nás jako nutí dýchat. A já to přirovnávám, jako že hojnost je, když nevěříš, že, že hojnost ti bude proudit tam a zpátky, tak je to jako kdyby se udělal. Já nevěřím, že mi peníze přijdou, já to prostě budu držet a z tohohle jednoho nádechu budu chtít žít celý život. Takhle to přece nefunguje, že? já musím udělat tohle, že jo? A stejně je to Vlastně s proudem. Jo? Teď to nejsou ty peníze, je to vlastně energie, která k tobě přijde. Takže vlastně nějakým způsobem, jak, jak jsem říkal, zaplatíš nějaký ty věci, ale věříš, že když je zaplatíš, že ti přijde znovu. No, Jenomže tam je, tam je ten strach, že jsme odtrženi od druhých a někdy se třeba stává jako závist. Jako obrovský téma závist. Jo? Takže my tady rozabíráme téma, který je hodně metrixový, systémový. A kdybychom šli ještě jako před ten Matrix, tak bychom se dozvěděli, kde tyhle ty vlastně věci z toho původně jako nastavení strachu vznikly. Jo. Takže, takže, jsme tady uvnitř toho Matrixu systému, tak je fajn začít věřit tomu, že co mně přijde, tak dám. Je to stejně jako když má někdo obchod. Když má někdo obchod, tak prostě nějakým způsobem věří, že tam ten zákazník přijde. Proč někdo, když dělá to rejky energetické léčení, tak třeba se dostává do stavu, že nevěří, že mu ty zákazníci přijdou. Takže třeba když bys, jak jsi se zeptal, jak to teda udělat, tak první pravidlo jsem si nastavil, nepočítat. Nepočítat peníze. Nepočítat. Začít se zaměřovat na to, dělám to, co mě baví a dělám to ještě víc. Jo, a v tu chvíli vlastně ty lidi se způsobí, že já teda budu vyzařovat, ještě větší vlastně nějaký to pole, který bude naplněno těma lidma zvenčí s tím kolektivním vědomím. A oni, když mi potom ty peníze no, asi vlastně dobře přinesou, ten papírek, peníze, tak mi to vlastně takhle přinesou. No, a já potom mám dvě možnosti. Skutečně, buď to takhle držet a šetřit si, a nebo jít zase někoho ocenit. Jo, je to, to stejné jako rozhoduješ se, kam ty tvé peníze dáš, jestli je dáš k někomu, kdo s nimi bude dál vědomě pracovat? Mm -hmm. no, nedá mi to se tě nezeptat. Vůbec teda nepočítáš svoje no. peníze? No. Takhle ta otázka jak zní, tak samozřejmě mám přehled, co kam projdí, protože e, nejsem v Himalájích, kde by mi k životu stačila miska rýže. Jo, jo? to znamená, spíš popisuješ, jestli, tomu, jestli to takhle jako vnímám, tak spíš popisuješ, necítím se špatně za to, že vynakládám. Jestli si to jako mm, překládám. Mm, mm, super tohle, co jsi řekl. Ne, tohle to je vlastně velmi hluboký podání, protože někdo může mít strach a špatný pocit z toho, že dává. Mm. No, protože mně to tak jako přichází, že ta touha získat, to je ta jako příjemná část, kterou v podstatě si tak všichni dokážu jako představit, ale Celý ten obraz je kompletní, až ve chvíli, kdy to i vydám. Takže ve chvíli, kdy tam chybí ta druhá půlka, tak to tak jako přišlo, To je ten nádech, výdech, že spoustu lidí je uspokojená z toho vlastně, když dostává nádech, ale aby měli stejný pocit vlastně radosti z toho, když dávají, tak krásně to je ten koncept, aby to bylo v rovnováze. Jo, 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 Hele a teďka, já jdu dál, jako o tom člověku, tak jako to poslouchá a, a, teď si to jako ladí. A teď dojdeme zpátky, k tomu říkáme dobře, tak chci se těch strachů nebo těch svých bloků zbavit. A ty si popisoval tady mi, že vlastně dokážeš pracovat i s datumem narození, že vlastně jako hodně pracuješ přes datumy narození těch lidí, že dokážeš vlastně načíst ty programy. Jak kdyby, já to chápu, jako že vyrobíš kuchařku, tady to máš a tohle si jako odstraň. No, Děkuji, že jsi to řekl, datum narození. Teď já to divákům poupravím, i jak ho vnímám já. Jo? Takže datum narození je nějak, co, když se s tím setkáš tisíckrát v životě, že ti to někdo řekne, tak tomu věříš. A já vnímám datum narození, že je to nějaký způsob našeho myšlení. Jo? Takže datum narození, lomítko, způsob našeho myšlení a my už víme, že způsob našeho myšlení lze změnit. Jo? Takže když by se někomu jako naplnou dobrou jako napsal, že lze změnit datum narození, tak jako zbláznil, ne? Ale když řeknu, lze změnit způsob tvého myšlení, tak už nad tím může začít přemýšlet, jo? A jak, jsi to, jak jsi to, řekl, tak já pracuji na principu, že někdo má nějaký nekonflikt v životě na nějaké úrovni, jo? Třeba finančně, zdravotně, nebo s dětma prostě, jsou tam nepříjemné situace nebo profesně, nebo cokoliv, nějaký takovýhle jako základní oblasti, tak ho poprosím, aby mi poslal datum narození svých rodičů, kteří jsou ti, kteří ho provázeli v tom životě a dávali mu různé informace a vzorce chování. A ještě mi pošle svůj datum narození, což by mělo být to jeho zadání, v čem je tady dobrý svý talenty. Takže tam se dostáváme vlastně k tomu, že třeba... Já jsem se věnoval nějaké formě osobního rozvoje, ale bylo to spíše blíž mu nějakému tomu EZO. EZO směru, jo? něčemu takovému, jako hodně neviditelnému. A pak jsem se začal věnovat tomu, já jsem zjistil, že mám obrovský dar vlastně na analytickou mysl. Toho vlastně Jung je zakladatel analytické psychologie. A když jsem se podíval na jeho datum narození, tak tam má například, použijeme jeho, on má v datum narození dvě čísla sedm. Jo, a sedmičky jsou skvělý na analytickou mysl. Ale že pro, pro představu nepracuji s životním číslem. Pro mě to každý jednotlivý čísilko v tom datu narození jsou určitý programy. Jeho myšlení, chování, potřeb, darů, jak se bude cítit přijímán a naplňovan. A tam už se dostáváme k tomu, například, co když ty máš tatínka nebo maminku nebo jednoho z nich, pro to je přirozenost přirozený způsob například dávání projevu lásky, což je taky forma hojnosti. Jo? Jak že tu hojnost může pošlat, pošlat, poslat jakýmkoliv způsobem. Takže ty máš třeba tatinka a maminku, pro který je nějaký primární vyjádřovací jazyk třeba ochota pomáhat, obětovat se pro druhý. Ale když je tam ty obětovosti až moc, který plná lítost a sebelítost. Třeba touha být středem pozornosti. Jo? mají třeba rodiče. A ty se narodíš třeba ty, kde tvoje energetické pole je dominantní například radost, natchnou druhý, vášeň, spontánnost. A tohle to má třeba skvělý Leoš Mareš, jo? který má v datumu narození prostě takový koncept myšlení způsobu, s kterýma se o, o to se dělí. Jo? Já mám pro takovou krásnou větu. Každý z nás je tím, a co se s druhýma dělí. Jo? Co vnitřně obsahuju, tak o to se chci s druhýma podělit. Takže pan Mareš například v sobě obsahuje, jak jsem zmiňoval, radost, nadšení. A co dělá nějakých 20 let na Evropě dvě? Dělí se s lidma o radost. Jo? Má koncert. Co se s nimi dělí? Když budeme upřímní, tak neumí zpívat, to je fakt, ale dělí se s nimi o tu show. To je prostě pravda. A lidi tam jdou pro tu show. Jo? A zase použiju třeba další příklad, třeba Pierre čtyři dohody. Jo, jak s panem Duškem hraje, tak ten má zase v datum narození hodně stavu a programu myšlení úžasný na psychologii, jo, na rozebírání, na různý spojování se a tadyhle ty různé věci. Takže takhle se z toho data narození lze vyčíst, no se ten malinký človíček, až vyroste, bude mít dár. A co se bude s druhýma vlastně moci dělit? A to už se dostáváme k tomu, že na tohle, když přijdeš, že tohle je tvoje vlastně nějaká přednost, co druzi nemají, tak druzi budou toužit, v jejich nastavení vznikne touha, že by to od tebe chtěli. A potom může na tom nastavení, hele, tak to, co vy chcete po mně, tak já si vážím na tohle. Jo? A ten dotyčný to potom dá, nebo nedá. Mhm. Ale teď jsi mluvil o tom datumu narození jako toho člověka. Řekněme, to jsou ty jeho dary. Ale ještě, nevím, se úplně z, nezaniklo. Ještě zmluvil o těch datumech narození těch rodičů. No. A ty ty hodně vnímáš, jako řekněme, takové ty programy, které nás jako zatěžují. Mm -hmm. to jsou takové ty koule u nohy. Vnímám to takhle. Mm -hmm. Protože dám příklad. Jak jsem to Třeba máš ty rodiče, jo, který mají primární jazyk ochotu pomáhat obětavost. Ale ty to tam nemáš, jako když se narodíš jako ten biologický počítač. No jenom, že ty rodiče tě snaží dostávat do těch situací, aby ty jsi to dělal. Ale takže malý dítě kopíruje, od prvního dne narození kopíruje, že jo? Dívá se na to očima, že jo, smyslem a to začne kopírovat. A chce to teda opakovat, protože si myslí, že takhle je jedině, když to bude dělat, že je jeho život v pořádku. Takže bychom tady měli třeba malého Leoše, který by se snažil ve tu radost snažit chovat obětavě a starostlivě a s ochotou pomáhat v tom podání, jak to mají rodič, jemu to nebude. Jo, vydal by za sebe maximum, aby dostal tu první pochvalu a uznání od rodičů. Jenomže ona nepřijde, protože on vždycky, když to udělá, tak oni tam najdou něco, co mu budou moc vyčíst nebo kritizovat. Jo? Takže to dítě potom v dospělosti se dostane do fáze, že se začne honit za něčím, co v dětství nikdy nedostal. Jo, to jsou ty primární jazyky. Takže on o sobě začne vlastně, on je úžasný v tom nadání, ale on o sobě začne pochybovat. To jsou ty strachy potom přesně o tu cenu. Jo? A jsme o tom celém jsme se tady bavili. Začne o sobě pochybovat, vznikne jeho první přesvědčení, že není dost dobrý. Jo? Takže on potom se vydá třeba na tu cestu nějakého energetického léčení reky, nebo bude chtít být zpěvák, nebo spisovatel, nebo něco, on to začne dělat ale vylezou mu tam tyhle ty programy pochybnosti. Mm. Takže se dostáváme k tomu, že je fajn vlastně zjistit to, co mi dali rodiče v tom dětství, co je moje a co není moje. A no, jak se používá vlastně v různých konstelace nebo tady, jako jakýkoliv tady ten obor. Co je moje a co není moje. Jo, takže já dostanu datum narození těch rodičů, toho dotyčného a dokážu vlastně přečíst toho, Hele, je to jistým způsobem, jako když se ten člověk osvobodí, jako když zjistí, hele, já jsem v tom dětství vlastně neudělal nikdy nic špatně. Bylo mi to tam pouze sugerováno. No a samozřejmě ty rodiče zase vychovával někdo, jo, kdo zase jim neumožnil tady to prožít. A já k tomu používám takový krásný příměr. Představme si malý holová, který chce chytit svoji kořist. A oni udělali skutečně jako psychologický ne, jako udělali psychologický pokus, že nechají malý lova chytat kořist. A těsně předtím, než tu kořist chytí, tak ho uspí střelou. Samozřejmě, že kořist je pryč, Lech se po čtyřech hodinách probudí. A co udělá? Má podvědomý reflex se rozeběhnout do prázdna a chce si uspokojit tu potřebu třeba z naplnění ty kořisti. A já potom říkám klientům, hele, tak teď si představ místo toho lova, si představ sebe, jako malýho třeba dvou, tří letáka a chceš si chytit třeba první svoji koři v podobě třeba radosti, nadšení, ale taky vzteku, taky nějaký, s nějakým sklonům přehánění nebo vznětlivost. Chceš si to prožít. Jenže teď přijde ten rodič v podobě výchovy a uspíte na 30, na 40 let, kdy vlastně si v tom dětství zablokuješ, že přestaneš vědomě používat vztek, vznětlivost, umíněnost, Uh, proto se stane, že potom po 30-40 letech jsou ty vztahy, kdy se lidi seznámí na základě chemie. Ono se nám to roz, roz, takhle rozplyne všude. Někde sedíš v baru, teď prochází, jo, žena sedí například v baru, v sportovišti, kdekoliv koncert, teď prochází někdo, ještě neřek ani slovo ten dotyčný, a ty ženě začne bušit srdce. Mimochodem, to by mělo i normálně. Jo, mě, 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 mělo. <laughs> <laughs> mělo, v tomhle kontextu mělo, takže tam se dostáváme k tomu, když nám vlastně z toho klidu, jo, mělo by normálně, ale když nám z toho klidu začne bušit srdce, tak my se dostaneme do, do toho, že proč se nám z, začne bušit srdce? Aby se nám zvýšil kravní oběh, aby jsme mohli utéct do bezpečí. Jo, takže vlastně Dalai <coughs> a podobně nastavně říkají, že láska je, když si vedle někoho a cítíš tam ten klid, je to přesně opak ten z toho chemické reakce, že nám buší srdce. Takže my se dostaneme k tomu, že potom třeba uh, na poslední konferenci jsem lidem říkal, začala a říkám, vemte si tušku a papír a napište, co máte všechno na sobě rádi. Otázka, co dostali lidé různě, že jo, na různých sezení. A teď to tam vypsali a já říkám, kdo z vás napsal nějakou negativní vlastnost, že má na sobě rád? Z těch 250 lidí zvedli ruku 3. A teď ještě otázka, jestli jako to... A proč tohle říkám? Protože my jsme naučeni v tom dětství se chovat vlastně lépe, než je nám přirozené, aby jsme nedostali od těch rodičů vynadáno. Takže potom říkám přirovnání. Vememe si růži, že tenhle prst je růže, a zeptal bych se růže. Růže, hele, co máš na sobě ráda? A ona by řekla, že jsem červená, že voním, že tam mám ty volánky, že tam mám ten stonek, ale že mám taky trny. Přesto si 99,9 lidí snaží ze sebe v životě dělat lepší, než jsou a sundává si ze sebe ty trny. Jenomže ta růže, když by sundala ty trny, tak už si někde nekoupí. A to už se nám vlastně dostáváme do toho, jsem autentický, jsem v pravdě nebo ne. Takže potom se nabízí jaká otázka třeba, když se malé dítě třeba vsteká nebo něco, tak rodič mývá tendenci upravovat nebo opravovat jeho chování. Takže dítě se odstne v tu chvíli osamoceno v té emoci. Takže potom tam vznikne třeba první program toho odmítnutí. Jo? A to vlastně on se naučí, že když si sundá ty trny, že bude vypadat líp. Takže potom třeba rodičům, někdy si dovolím říct inspiraci, jo? co by se stalo, když by se tvé dítě vlastně při momentě vztekání zlobit, ty by si ho pochválil. On by se rozbil nebo rozložil ten potenciální koncept toho, že to dítě by nebylo přijímané. Ono by asi, když by pět let slyšelo, pokaždý, když se steká, že mu máma vynadá a teď poprvé by to udělalo jinak ta máma, tak vlastně to dítě by se s tím způsobem asi tak, jako možná ta reakce by mohla být jakákoliv zvláštní, ale určitě ne taková jako ta původní. Dávám, jako používám krásný přirovnání, film Zaříkávač koní Robert Redford. Že jo? A tam se stala situace, že ten vlastně raněný kuň, to je, máme to malý vlastně dospělý člověk, kde má to raněný vnitřní dítě, nebo má tam to vnitřní zranění. Ten kuň byl zraněný, já si mám husinu, byl zraněný vlastně jak vzhledově, že jo, při té autonohodě. Takže kdyby si to lidi chtěli vyhledat, to neznáte Robert Redford v hlavní roli. No a samozřejmě psychické velké jako zranění a bloky. No a teď ho tam vlastně v té ře, v řece, nebo potok, prostě ho tam koupou a teď tam ty jeho majitelce z toho města zazvoní mobil. A ten kuň se lekne, že jo. Prostě ten mobil v něm vy, prostě jenom spustil něco, co už tam měl dávno na On utek a Rebord Redford měl několik možností reakce. To je jako to dítě, že jo. Dítě na základě nějaké reakce se vzteklo, naštvalo nebo projelo znětlivost, netrpělivost, jakoukoliv reakci a vlastně uteklo s tou svojí emocí, jako ten kuň. No a Rebord Redford měl několik možností doběhnout za ním, že jo, zbičovat ho, vynadat mu. Vlastně co, co rodiče mohou používat, že jo, vlastně manipulace. No a Rebord Redford si sednul na tu louku, já nevím, třeba 500 metrů od něj a on toho koně vlastně přijal ve všem. Ve všech jeho podobách, Jo, takže ten kuň projevil vlastně přece vlastně vášení, že jo? E, nějakou svoji vlastní vůli, svoji hlavu. Takže, takže on tam seděl a přijal ho i v těch zraněních, a co se stalo? Ten kuň za něm přišel sám a udělal takhle. Vlastně si nechal tu ohlávku, nebo jak se tomu říká, nasadit sám. Takže tohle mi přijde v krá, jako v krásném přirovnáním pochopit že aby jsme si dovolili přijímat ty naše děti ve všech podobách. Mně se tohle stalo, s, mám, zase to nevycusávám, prostě mám 12 letou dceru, Laurinku, úžasnou bytost, a mě to hodně učí. A bylo jí šest, byli jsme v hračkářství. A ona v tu chvíli projevila, že je hodně chytrá, tak má jakoby e expenovou touhu po myšlenkové moci, aby lidi následovali její myšlenky. A stalo se v té hračkárně, že že chtěla hračku. A tenkrát jsem ještě nevnímal, že jsem finančně silný nebo prostě bohatý uvnitř, tak jsem jí řekl, že teď ne, že to nakoupím. A ona projevila opak, jako máme Ying Yang, ona projevila opak ty svý vlastnosti, silný vůle, popudlivost. To je druh steku, Nervozitu, netrpělivost. Vlastně dala si ruce křížem přes hrudník a odešla, vlastně s tím uražením, všechno za, jako ten kuň odešla z té hračkárny a já jsem měl zase několik možností, jak zareagovat. Bylo to v nákupním centru. Ideální příležitost si myslet, co si o mě budou myslet ostatní, že mám nejvychovaný dítě, že jo? Takže vlastně zase by to bylo o mojí projekci. A já jsem, přišel, a já jsem v tu chvíli zareagoval a říkal si, aha, co si to tady vlastně odehrál. Já jsem přišel k Laurince. A tam si samozřejmě kleknul, abych byl na její úrovni, aby jsme si byli rovni. A jí říkám, Laurinko, já tě mám rád i takhle. A víš, co se stalo? Ona vlastně jako kouzlem přestala brečet, zmizely slzy, usmála se a říká, tak jo, tak to koupíme jindy. Ona se v tu chvíli cítila přijatá v těch všech podobách, jako jsem to popisoval na tom koni. A úžasný je, když to se stalo od té doby, už se to nikdy nestalo. Koho jsem vlastně v tu chvíli přijal? Sám sebe. Mm -hmm. Protože se stalo, někdyž byli čtyři, pět let, my jsme byli už tady na Slovensku a jedna z mých jako podvědomých vlastností nespracovaná byla vlastně obrovská touha a sklony k přehánění a vlastně ta majetnickost, ale nezdravá. Jo? To žilo na měřítku. A já jsem byl v hračkárně státu a já jsem chtěl autíčko, podle vyprávění, že přesně jsem si to nepamatoval, který už jsem měl, ale jiné barvy. A tohle já právě zjistím z těch datů narození, z těch že, že jim vlastně co se stalo, co už si nepamatujou. A to je úžasné, že my vlastně vyzvedneme, co bylo kdy, jako odmítnuto, aby už mě to nebylo a my to takhle dáme ven, aby jsme se s tím setkali znovu a to se jako douzdravě, to se používají výrazy primární terapie. A v té hračkárně se stalo, že táta mi řekl, vlastně mohl projevit samozřejmě svoje všechny vlastnosti a řekl mi ne. A v tu chvíli vlastně ze mě vyvolal v ten podvědomý program, já jsem to začal vztekat, zloba, pocit frustrace a začal jsem kopat nohama na zemi. Takže ideální příležitost pro tátu, co si o něm budou myslet. Prodavačky, že jo? Všichni ty lidi, kteří tam byli třeba kolem. A vlastně použil metodu, že mi dal na zadek. Jo? Ale vlastně, co se tím vyřešilo? Naučil mě, že pokaždý, když já dám nebo zlobu, vztek, tak to bude špatně. Protože malý dítě, dokud neumí vlastně vyjádřit slovy, svoji sebehodnotu a hranice, tak to dává najevo pláčem a vstekem. Ono to jinak neumí dát najevo. Je to stejné, jako třeba, když mu dává maminka nějakou, nějaký oblečení a dítě si to na sebe vzít nechce, třeba v tom roku, už to nějak tak cítí a dává to najevo že jo, s spourou, pláčem, ale ono to není vlastně respektováno a je mu to vlastně dáno, takže jsou mu překročeny hranice. No a to už se dostáváme k tomu, že tu chvíli dítě ztrácí vlastně svoji sebehodnotu. Mhm. Jak si to dává smysl vlastně tady ten celý koncept? No, ty v podstatě popisuješ teďko na dětech, ale vlastně, um, vlastně neustále ti lidi, který, kteří, kteří ti pošlou ten datum narození, vlastně hledáme to dítě jako jejich. Mhm. Vlastně jako je, je sami. Jo. Se ta... A víš co, jak se to vykládal, tak jsem vlastně přemýšlel, jestli se ti děje, že potom, když to takhle ti lidi u sebe otevřou a ty programy zvědomí a odstraní, tak možná na konci cesty zjistí, že vůbec nechtějí dělat tohle a chtějí třeba dělat něco jiného. Děje se ti to? Děje, no. Stává se mi například, ne, už jsem tohle zase otevřel, stává se mi, že například paní dělá v takzvaném korporátu, tímhle se projde, ale vlastně teď ten jiný systém toho duchovního světa ji láká. Jo, vlastně jako na, nabízí, jo, jsme v tom Matrixu, nabízí, že ten duchovní svět vlastně ji vysvobodí. A teď si projde tímhle, já jí vyjmenuju ty dary a, a různý ty provědomí programy a, a vlastně potom mi napíšu, že vy nemusíte cházet z té pra, pracovní pozice, vy můžete dělat dál, ale vlastně jinak. jo, vlastně s jinou esencí a teď to dostane zcela jiný rozměr. Takže je to vlastně potvrzení, jo, takže krásně vlastně si to, to podání přijal, takhle to je. A stejně tak může, je to stejný, jako když e, někdo je v nespokojeném manželství nebo partnerství a myslí si, že když odejde a najde si někoho jiného, že je to vyřešený. Může po nějaké chvíli zjistí, že s tím novým partnerem řeší stejný témat, jako s tím, s kterým, s kterým, se rozešla. A proto vlastně existuje ta teze, dokud já si nespracuju nebo nezvědomím všechny ty věci, nepřijmuje, tak, tak se mi to bude zrcadlit jinde. A tohle je přesně ten, Hmm. Příklad, co jsi teď popsal, tenhle model, no, to je ono. No, protože, tak jak to popisuješ, jenom mě vlastně napadá, že je zajímavé, jak se lidi mnohdy obávají jako samoty a málo si uvědomují, že samota je vlastně ultimátní vztah, akorát v tom prostoru nejsou dva, ale jenom jeden a to jsem já. Hmm. A takhle to vlastně jako vzniká jako skvělý vztah. No, další úžasný vlastně to potvrzení toho, lidi se bojí samoty, že zůstanou, že se jim vybaví to dětství, Oni zůstali sami s těma svýma pocitama a emocema. Jo, dá najevo. Frustraci, vznětlivost, zlok, zlost, vztek. Vlastně v tu chvíli to cítí. Nemůže se stane, že ten jeho rodič vlastně ho nepřijme takhle. A to dítě se zůsta, zůstává osamoceno. Takže lidé potom v dospělosti se bojí samoty. A vlastně hledají neustále tu interakci zvenčí. Takže úžasně nástroj kolektivního vědomí nebo vesmíru nebo něčeho vyššího se nad náma, moje myšlenka, že vymyslel takzvaný covid dobu, vymyslel, protože spoustu lidí se bylo nucený být samo se sebou, nebo samo se sebou s někým jiným v té domácnosti. Jedna paní mi napsala krásnou myšlenku. No víte, já si myslím, že ta doba toho roka půl přinesla každému něco jiného. Někomu se rozpad vztah, partnerský nějak mu v práci, nějak mu vztah zdravotní, nějak v vztah finanční. Vlastně to byla úžasná myšlenka, že děkuji té paní, že takhle to vlastně je, takhle to je a je to s tou samotou, takže se potvrzuju, takhle to je. Lidi se bojí být uh, vlastně sami se sebou, protože oni to vlastně všechno uh, prožívají znovu. Mně se to potvrdilo ale před dvěma a půl lety jsem byl pobyt ve tmě, takže si tam sám a teď nikdo neříká zvenčí, jestli jsi dobrý nebo ne. A vlastně těch sedm dní mi tam jsem říkal, jako, co mi to tady jako zní za hlasy. Jako z hlavy, ze srdce, z těla, z, jaké části těla, kde se mi to jako zůstal ten blok. Teď mi to tam takhle promlouvalo a je to přesně tohle, co ty popisuješ. No. Takže lidi hledají neustále to potvrzení té hodnoty zvenčí. A tím se dostáváme obloukem k potvrzení té ceny, když si nastavujeme. V momentě, kdy já jsem si vědom svý ceny celého balíčku, a třeba jsem popisoval lidem, Někdo by mi řekl, upozornil by u mě na nějakou, jako v jeho očích, špatnou vlastnost. U mě, kterou by viděl, jo? řekl by třeba umíněnost, znětlivost, domýšlivost, cokoliv. A já mám zase několik možností. Hned buď se bránit, že bych mu potvrdil, že to nemám zpracovaný, a, a potom nabízím jinou cestu a říkám v tu chvíli, ano, já vím, to mám na sobě taky rád. Jo? To, co mi vyčítá, to mám na sobě taky rád. A to je vlastně takový to, že říkám lidem, Dej si zpátky ty trny a měj to na sobě rád. Protože když to budeš mít na sobě takhle celý rád, ty přestaneš na tom druhém hledat ty takzvané chyby. Protože ty si uvědomíš, že hele, to, co mi vadí na tobě, ono už je to, vla... nebude vadit, jo, ale já mám například to, co mi vadí na tobě, kdy to je vlastně moje a já už to mám na sobě rád, tak co ti vlastně budu vyčítat. Jo, a z tohohle se dá, tímhle způsobem se dá z toho vlastně, jak se říká, začarovaný kruh, je to... Tak koukám, tady, takhle se mi to tam zrcadlí. Vlastně vyskakuješ z toho začarovaného kruhu do toho jiného. Mm -hmm. Vlastně to je větší svoboda. Když to se ještě hodí za otázka, když si tak jako popisuješ to a popisoval si ten svůj příběh, tak jak to lidem nakonec dlouho trvá toho jako dosáhnout? No, různě. Různě, ne, úžasný, úžasný dáváš otázky, protože my jsme každý jiný. Já jsem četl kdysi příběhy různých lidí, kdy dle jejich zřejmě nějakého pocitu dostali nějaké to ocenění. Jo? Tak třeba zmíním Morgan Freeman, herec. Jo? Tak třeba v 45. nic, v nějakém asi jak, jako v systémově hodnotíme lidi a nevím, v 55. nebo v 60. dostal nějaké to ocenění. Jo, jako pro něj asi zřejmě nějaké ocenění jeho významu, proto tou cestou šel, že jo? Tam se něco dobíhal. Takže, takže každý to máme jinak, různě. Jako jsou různý zvířátka, tak každý mu to trvá různě jinak, že jo? Žalva v tom cíli bude, v tom svém cíli bude jinde než, než Gepard, že jo? Hmm. Takže, takže tady nelze ultimátně říci, kdy si to kdo co zpracuje. Myslím, mě asi předevčírem napadla myšlenka, že třeba mladý stromek jabloně ví vevnitř, že bude jednou dávat jabka, ale musí si počkat na to, až bude dostatečně silný, zdravý, aby je mohl dávat, že jo? Takže nemůže dávat vlastně, když ještě na to není připraven. Protože kdyby tam ty plody byly, už, jo, to, co jednou má tak ten stromek by to zlomilo. A přesně tak se to může stát u lidí, že v momentě, kdyby došlo k uzdravení dříve, než by na to byli připraveni, tak by je to mohlo zlomit. Hmm. A teď se to diváci slyšeli. Buďte neustále připraveni. Trpělivost. A buďte trpěliví. Fakt? A trpělivost, no. Michale, nádherné povídání. Moc děkujem. No já děkuji, a... že jsme tady mohli spolu se všema být touto formou. Bylo to zcela úžasný a, a já doufám, že se třeba nevidíme naposled. A moc přeju všem divákům, aby se jim v životě dařilo. A pokud byste měli potřebu se setkat osobně, tak 22. dubna bude konference v v Hotelu STEP, kde si budeme povídat na tyto různé témata: Matrix, ne nějak tak všechno, co je Aha, v nás, u nás. Tak děkujeme. jste srdečně zváni. Moc děkujeme. Já děkuji, mějte se krásně.